Vítám všechny právě, co přišli se podívat na streamování ze hry Last of Us Left Behind, což je DLCčko. Proč se stream jmenuje tak, jak se jmenuje? Je to kvůli tomu, že v době, kdy já jsem hrál vlastně Last of Us ještě na PS3, tak jsem si všiml, že vyšlo DLCčko a v té době jsem prostě na to neměl peníze a ono se to vlastně časem i ztratilo v tom, že jsem prostě na to pozapomněl, ale vždycky jsem to DLCčko chtěl. A teď konečně po letech jsem si pořídil PS Plusku a všiml jsem si, že v PS Plusku je tato hra v klasikách zadarmo, tak jsem si řekl, že prostě to půjdu zkusit si zahrát. Doufám, že mi ta hra nesklame, ale dost povídání, jdeme se na to podívat. Necháme si zaplé výukové okna, protože ono je to velmi dlouhou dobu, co jsem to nehrál. Necháme si normální, nebudeme se nějak extrémně zatěžovat. Já vlastně předtím, vidíte, že tu je save. Já jsem se chtěl podívat, jakou to má grafiku, ale nějakým způsobem jsem to nerozehrával. What? Fireflies? Get down! Oh! Who the fuck are these guys? Stay the fuck back! Joel! Put your armor on me! Come on. I think we're safe. Joel? Joel? Shit. Joel, here. Oh, get up, get up, get up. You gotta tell me what to do. Come on. You gotta get up. Hra vlastně začíná tam, kde jsme byli v jedničce, zhruba v polovině, a budeme sledovat zřejmě příběh, já to nevím, toho, co se stalo předtím, než byla epidemie, ale vlastně příběh té Ellie. What the hell? I thought I was bitten. I know. It was kind of awesome. You're not gonna kill me, are you? I haven't seen you, and I don't even know how long. 45 days? Well, 46, technically. Wanna know what I've been up to? All this time, I thought you were dead. Yeah. Here. Look. No way. Still no roommate? I had to sleep under Liz for 3 years, and you know how bad that girl smelled. You're a firefly. You still have it up. What? What are you doing?
I'm making sure I don't get caught with a firefly in my room. Relax. There are no soldiers on the entire floor. Here, congrats. Hey. Are we cool? Are we cool? I disappeared and you're mad. And I owe you an explanation. Let's get out of here and I'll tell you all about it. It's almost morning, and I have military drills. You know, where we learn how to kill fireflies. Put some pants on and let's go. I'm so dumb. Well, come on. When have we ever gotten into trouble? Shit. Come on, give me something. Here we go. Okay, I'm gonna put you on your side. Jesus. Some time. I'll find something to stitch you up, okay? Callus, keep an eye on him. I'll be back in a flash. Promise. Teď už se pouštíme do vlastně hraní hry samotné. Tady jsem to vypl, protože nechtěl jsem se nějakým způsobem ochuzovat o zážitek ani vás. Vůbec nevím kam jít, ale jak vidíte, Joel je zraněn. Pro ty, co hráli jedničku, já se, jak jsem řekl, hrál jsem jedničku teda ještě na PS3. A trošičku si musím zopakovat ovládání, takže páčky fungujou. Standardně vlastně na PS3 bylo vždycky ovládání tak, že L1 zamíříte, R1 vystřelíte, u PS4 už je to vlastně trošičku posunuté, máte tak, že L2 zamíříte, R2 vystřelíte, ale prostě mně se to nějak, nevím, nelíbí, asi jsem moc zvyknutý na ovládání z PS3 a vyplňuje vlastně tento příběh tu mezeru, kdy vlastně Joel je zraněn a my se vydáváme teda ne že pro pomoc, ale ho prostě zachránit, takže vlastně chceme něco najít v postapokalyptickém světě, co zachrání, ale je tu pusto prázdno, nevím jestli vůbec něco najdeme, nevím jak ten příběh vlastně pokračuje za Ellie. Vím, jak skončí jednička a tím to vlastně hasne. Neviděl jsem ani vlastně seriál, co teďka vyšel ještě nedávno. R3 je vlastně tlačítko, že na rozsvícení šipky, co si pamatuju, tak klasika, to je inventář. Kolečkem si dřepnu. Trouhelník nic. Čtvereček je míli a tak. Křížek nic. Dobře. Dole jsem nic zajímavého neviděl. Tam možná, kdyby to šlo otevřít, by nějaký item být mohl. Ne, to jsou dveře, které neotevřu. Běhání tu nějak extra nefunguje.
Já něco slyším. Něco tu chodí? Možná. Já vím, že když jste si dřepli, tak jste mohli aktivovat soustředění, ale mně se zdá, že nevím, jestli to bylo selectem, touchpadem. Ne, tady. Výroba předmětu. Nemáme nic. Artefakty. Nic. Možná mě tato hra přesvědčí k tomu, abych si na PS4 koupil ten remaster společně s dvojkou. Protože tahle hra je jedna z velmi mála her, které mě opravdu bavily, když jsem je hrál. A na tu jedničku prostě nedám dopustit. Zatím tu nějak nic není. Luk asi nevezmeme. A Weston's Pharmacy. That sounds promising. Jo, typy pořád fungují stejně. Můžem to vzít? Čím se to bere? Dobře, trouhelník je teda, že bereme věci. Věci můžeme pořád házet, to je fajn, to je spíš na odlákání nepřátel. Skrčíme se. Hodoblokem, dobré, tak to jsem nestihl ani přečíst, ale je tam prostě, že R3 spustíte baterku. L1, R1, hodíte, hodna se povedete R1, jo. And leave the bottle? Zřejmě ano. Takový je krutý svět. Come on. Of course. Everything's picked clean. Jsem se leknul, že tam někdo stojí. Fu. Vy nedělejte, nějaký papír. Maybe he's got something on him. 35-33 je tam kombinace. Prosím, štěte, lékařík se úplně zbláznil a zaútočil na mě. Dostal ode mě docela slušnou ránu. Teď je v bezvědomí i zamčený vedle v hračkárně. Pomozte mu prosím. Kód 35-30-31. Dobře. 35-30-31. Ty se hodí. Jo, takže křížkem to teda přelezáme. Ještě se podíváme, jestli tu něco nebude. Ale asi to vypadá, že všechny ty prášky budou tady prázdné. A tu něco. Vůbec nic, jinak celková délka tohoto DLCčka je taková celkem jako menší, mělo by to mít 2,5 hodiny, když víte, co děláte. Já počítám s tím, že tohle to asi nedáme na jedno zahrání. A uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Lékárnička. Je třeba klíč. Asi budeme si do toho hračkářství. Ale přece jenom se to odehrává roky a roky po vypuknutí epidemie, tak by se mohli doufat i v to, že třeba ten lékárník, který byl zřejmě infikován,
Tak. Tak už je třeba mrtvý. No, po případě nějak, já nevím, splesnivěl tou houbou. Škoda, já myslel, že ten kód se tady bude zadávat ručně. Jo, takže týpek tady asi někde bude kvasit. Já si vezmu teda flašku. A... jsme něco vzali. Počka, to je takhle, aha. Máme čepel a hadr, jo, tak to je dobrý. Jinak v multiplayeru jsem strávil nespoucit času a pamatuju si poslední den, kdy jsem hrál multiplayer a zjistil jsem z ničeho nic, že se vypínají servery. To mě velmi mrzelo a proto i ten remaster asi, jelikož to hrálo fakt tolik lidí. Zkusíme na sebe neupozorňovat až do poslední chvíle, protože sice ty zombíky můžeme zabít jednou ranou, když se k němu přiblížíme ze zadu. A pokud je tady už dlouhou dobu, tak já si pamatuju z jedničky, že vysvětlovali, že čím díl jejda, spory. Čím díl vlastně se ten nepřítel vyvíjí, tím víc je takový klikr, se jim říkalo. Místo hlavy mají takovou sonarovou houbu, pomocí které vás slyší. Ale oni zase nevidí. A tam je nějaká mrtvola, dobře. Tam půjdu až jako, když to bude nezbytně nutné. V hračkářství nevím, jestli něco najdeme. A dobré v tom, že on vlastně klikr sám o sobě nevidí. A... klikr z něho teda fakt není, spíš ta houba se z něho rozlezla. Dobře, zatím je to... Co? Okej... trošku jsem se lekl. Zobrazí zprávu od lékárnice. Přiblížení, asi zřejmě nějaké fotky, otočit, přečíst. Mysli na mě, až budu pryč, budeš mi chybět, ale ne zas tak moc, Laura. V rámci tady tohle z toho vyzkoušení vlastně přes PS Plusko je možnost i v Left Behind si vlastně stáhnout multiplayer. Je to klikr. Jestli to je klikr, tak kolem něho můžeme projít. Ale spíš otázka, kde se tu jako... Já se mi zrovna jako nehodí, aby šel. Tam dojde. To bude zatím OK. A třeba tady bude chodit zmateně a my budeme mít dostatek času tam projít. Hry, mám zase ten pocit, co jsem měl, když jsem tuhle tu hru hrál a strašně mi to bavilo.
Není dobré. Jasné, kopni do toho, když je tam klikr. Oh. Military helicopter. That's gotta have something. Hang in there, Joel. Shelter area. Takže to je bunkr. A tam vzadu máme toho klikra, který nás pořád neregistruje, což je fajn. Nebudeme na sebe upozorňovat. Doufám, že to ani nepřijde. A kdyby tam šlo prolézt? Nevím. Jde tam prolézt? To mohlo být nějaký item, protože my začínáme úplně bez ničeho teď. Dobře, nůžky, hadra, výbušnina. Haló, Eli, hýbej se. Tak, a už tady asi nic není. Jsem neměl ještě pokračovat dál. Nejsem si tím zrovna jistý. Ale zkusím. Když tak se to vrátím. V těchto hrách prostě nevíte, jestli máte pokračovat, jít někam. Něco nezapomenete. Aha, protože tady nic není a tady už bychom asi jenom skočili dolů a... Ne, dobrý. Tady jsme šli správně. Hej, for... vidím, že tady pořád funguje protřepání kontroleru. Ale baterku teď nepotřebuju. Dobrý. Můžu si vyrobit něco? Nějaké chemikálie, nůžky, ne. Voilà. Ta hra je opravdu tak temná, jo, já jsem to schválně nedělal. Proporčík Larry Caulfield zemřel dnešní odpoledne po statečném boji. Právě jsme se vraceli s pacientem zpět do KO, když došlo k jeho proměně. K nákaze pravděpodobně došlo spory, neboť stopy po kousnutí jsme na těle nezaznamenali. Pacient se uvolnil a zautočil na pilota. Proporčík syna Shona Brandona. I v nevládaném vrtulníku se důstojníku Caulfieldovi podařilo nakaženého pacienta eliminovat a zachránit tak naše životy. Zřítili jsme se do pozůstatku kolorádského obchodního centra. Nehodu přežili pouze vojín Eugene Ellis, důstojník Caulfield a já. No sutures. Well, at least I can use this. Když nic, tak aspoň něco. Pomocí šipky nahoru vyberte zdravotní soupravu a při Erid nejpoužijte. Jo, my nemáme plné životy. Ha. Dobrý, tak si dáme plné životy. Teoreticky měli by teďka už v klidu. Já si pro jistotu fakt nechám v ruce tu cihlu, kdybych potřeboval ji hodit. Co to je zábradlí? Here we go. Hej, ukázka, tam se něco stane. Hurry. Up here. Oh.
close, huh? You're kind of fast there. I'm impressed. Thanks. Well, come on. Up we go. So, how did you find them? The Firefly? Yeah. Remember that Firefly you bit and stole his gun? Yeah, I remember. Že my hrajeme dva příběhy. To je dobrý. I saw him walking down the street, so I tailed his ass. I follow him into this alley, and all these Fireflies ambush me. Come on, leave. Were you scared? Terrified. I thought this time she would actually shoot me. But instead, she just says, what took you so long? She was expecting me. And she just made you a Firefly? Something like that. That whole almost killing me thing was a test. She wanted to know I was committed. Oh. Tady asi nemá smysl nic brát. Já pořád nevím, který děj bude hlavní. Jestli tady tento v minulosti, anebo ten v přítomnosti. Hra po letech je to pořád pěkná. Come on. We're making good time. Who do you hang out with these days? I don't know. Vážně, mi teď někdo volá. What about Gino and the rest of the guys? How are they doing? No, nemám rád, když se musí takhle od streamu odskakovat, ale telefon se musí zvednout. A jak jsem říkal, dneska to nestihnu celé odstreamovat, protože já se rád koukám, není to jako, že bych to speedrunoval, že ty 2,5 hodiny fakt dám. Takže spíš se jenom tak jako pokoukáme, jak to vypadá. Have you found the light yet? Oh, har har. Oh, I'm sorry. I didn't mean to offend your people. So what? You buy into this whole thing now? All I know is that I'm not a soldier. Huh. Bych tenhle gameplay viděl, takže za půl hoďky asi skončím. People are getting infected all the time. They just do a good job of hiding it. You've run into more infected? As part of my initiation, they actually made me kill this. You know, let's talk about something else. All right. Pěkné to vypadá. Já se budu jako hodně koukat, jo, lidi, takže prostě s tím počítejte. Takže nás jako nikdo nevidí. Máme světla.
to šlo i v ukázce vypnout světlo, nebo to se pak jako náhodně klikl? Man. Sorry. I'm a bit jumpy lately. Careful, it's wet. Hey, so maybe I should join the Fireflies. Ellie, that was the first thing I asked Marlene. She wants you safe at that stupid school. I'm not even supposed to come see you. Why does she care? She's worried I'll get you into trouble. Whatever. I can get into trouble just fine on my own. Oh, I know. Zatím je to těžká nostalgie pro mě. Hey, remember the first time I brought you here? What are we doing here, Riley? I have a surprise for you. What? Is it a dinosaur? Maybe. I'll be your friend again if it's a dinosaur. Není to ten typ z Peaky Blinders? Ne, určitě, že není. Takže jsme v nějakém nákupním centru. Já se na ten seriál podívám, až projedu to DLCčko. Jo. Nevím, jestli ten seriál dobrý není. You know, I got them back. Our water guns? Bullshit. You telling me Corporal Dickhead gave them back to you? Of course not. I had to sneak into his office. Riley, I had them in my hands. But your ass got caught. But my ass got caught. What'd he do to you? Scrubbing duty for 2 weeks. Bathrooms. Oh, Ellie. I keep telling you to give up on them. They're never coming back. Aha, L2 se tady běhá. A R2, když držíte, tak je to soustředění, o které jsem se bavil. Jo, dobrý. To bylo v multiplayeru extrémně účinná věc. Jste měli třeba brokovnici a udělali jste tohle? Tak jste viděli nepřátelé, co se třeba pohybujou. Let's see what he left us. Really? Winston? Man, guy used to be handsome. Bingo. Want some? Sure. Watch out, that's not beer. Please. To ani nevím, že tu bylo někde rozhodování. Oh my god. Oh, here, it's disgusting. Told you. Cheers, Winston. Ooh. That's strong. Come on. What happened to Princess? I assumed after Winston died, they took her. Poor horse. She's probably out there terrified. Man. Musíme zase potřepat. Nic to není, vůbec nevím, kam jdeme. Help me lift this. Drž. Zpamatuju, že na PS3. It's fine. I'll go first. Na PS3 se to mačkalo. You know what? Pokud si to pamatuju správně, teda. How about we find another way? Yeah. Sounds good. Jo, takže tam nejdem. Nebo jdem. Nějak...
Jo, tady. Hey Riley. Mně se zdá, že nejsem si jistý, jestli tohle nešlo spustit i v kopu, že jste byli dva. Ale jestli už nejsem jistý, a jestli to nešlo třeba na rozplné obrazovce. Já se budu muset podívat, jak to je. Well, you see anything? Riley? Never find this place. Come on, I got the perfect mask for you. Riley, perfect. Check it out. What is that, like a wolf man or something? Put it on. So stupid. Yeah, bad ass. Now roar. Roar. Ellie, really? Fucking roar. Jo, to se mačka. There she is. Now let's see what else this place has. Look at all this stuff. Huh. People bought this stuff? I don't get it. Dobrý, teď jsem se fakt naknul. Je to OK, ale vždycky jako v těchhle z těch hrách máte taky pocit, že fakt už se něco chystá, že se stane. No, vypadá, že to nic moc není. I am Countess Dracula. Yeah. Máme se tu prostě jenom dívat. True horror tales. Accounts of real monsters and spirits. Huh? Já myslím, že to je uzavřený obchod a vede tam jeden vchod. I got an idea. See those cars down there? Yeah. Red one's yours, I'll be blue. We throw bricks. Whoever breaks all the windows to their car wins. Are you kidding me? I'm like the brick master. Right. Loser has to answer a question. No sarcasm. What is this, truth or truth? All right, fool. You're on. Fair. Yeah, you like that? I suck. A jako tutoriál, dobrý. Two down. All right. Yes. And that's how you do it. Fuck yeah. Dobrý, takže to je soutěž, musíme to udělat rychle. Ha, bam. Ah, fuck.
No. Whew. For a second there, I thought you had me. Okay. Well, a deal's a deal, right? Just ask whatever you're gonna ask. To je zvláštní, že já jsem mi zdá, že jsem vybil všechny. What will it take for us to get back to how we were? A spaceship. No sarcasm. Like one of those intergalactic giant spaceships with like two warp engines. Ellie. I don't know. Just keep doing what you're doing. It's working. Fair enough. Follow me. We're almost there. Že to bude kino. Ne, to nevypadá. Já myslím, že to bude jako sál. Kinosál. What are we doing here? Place is creeping me out. So, you know how we thought they only powered certain areas of the city? Yeah. Follow me. It's... So, turns out, the whole city has power. They just flipped the circuit breakers. All you gotta do is flip it back. There's no way this is gonna work. What did I tell ya? Wait, so the whole mall is lit up? Let's go find out. You ready to see this? Wait, I know what you're trying to do, and I'm really glad that you're not dead. I mean, I'm glad that we're back together, and I didn't mean it. All that stuff I said before I left. I didn't mean any of it. Riley, you're such a sap. Bet you started it. Oh, man. Are you ready? Totally. Are you kidding? Vypadá to, že to nebude jenom o tom dětském příběhu, ale že musíme se jako dětský příběh minulosti, ale o tom více dospěláckém přítomnosti. A... No, je to vždycky lepší flaška než cihla. Známka z Atria. Zase by se nám začali tenčit a tak jsme se spolu s Vojnem, Eugenem a Elisem přemístili ke skladišti v naději, že zde naše zásoby doplníme. Na místě jsme však byli překvapeni skupinou infikovaných ve druhém stádiu. Podařilo se nám je eliminovat, ovšem Elis boj utrpěl kousnutí. Po vášnivé debatě, ve které si Vojn Elis pokusil vzít život, se mi jej podařilo znehybnit. Na vlastní zodpovědnost jsem se rozhodl porušit předepsaný protokol. Vyzoval jsem infekci pomocí škrtidla. V opuštěné ambulanci jsem nalezl chirurgickou pilu, kterou jsem dezinfikoval, poté jsem Vojnu Elisovi podal morfium a amputoval mu končetinu, několik centimetrů nad utrženým kousnutím. Jsem si jistý, že až Vojn nabude vědomí, bude jeho tělo bez infekce. Kapitán Regan Francis. Máme mít celkem dost věcí, ale ani jednu věc, co můžeme vyrobit.
my nemůžeme brát ty tyčinky. Mhm. Jo, buď se to šlo vyrobit takhle, anebo přímo z toho inventáře to šlo vyrobit tak, že to vlastně jenom držíte. Tak, máme bombu. Teda byla vždycky celkem dost účinná. Vzali jsme nějaké rozpouštědlo, či co to bylo? Alkohol. Vždycky vyrobit, co můžete. Tak, máme dva náboje, které jsou nám v tomhle světě celkem tak jakože k ničemu. Protože na rovinu brokovnice, nejlepší věc. A já cca za pár minut musím končit tenhle stream, protože musím jít dělat polívku. Ale tohle to, tomu se vrátím a už teď jsem si jistý, že chci streamovat i klasický Last of Us. Restricted area. Samozřejmě, že to bude bez energie. Schválně. Nejde to přes, je tam ostatní drát, no. Už jsem si právě říkal, že jestli je to nějakým způsobem omezeno. Tady nic nenajdeme zřejmě. Nebyla cihla zase. Maintenance. Otázka, jde to vůbec, jde to uložit? To je dobrý. Ja, náboje. Tak, máme jeden zásobník. Kočička nás vyplašila. Musíme jít v kolo. Nějaká hudba divná. Mám celkem jako strach z toho, že se něco stane. Klasika cihla. Něco, co nevezmeme. Tam. Nedostaneme se, to zamkle. Dobrý. Takže my musíme nahodit generátor. Nahodíme generátor. Vojín Elise na tom hůř a hůř, celý hoří a neudří v sobě ani kousek stravy. Možná jsem udělal chybu, možná jsem tu amputaci měl provést dřív. Co když ho chvíli nebudu hlídat a on se začne měnit a infekční protokol. S důstojníkem Caulfieldem se nedalo nic jiného dělat. Museli. Co si to vlastně namlouvám? Vždy jsme Larryho normálně zavraždili. Elise ho podržel a já ho zastřelil jako psa. Nedokážu ten jeho řev dostat z hlavy. Regane, prosím, ještě mám čas, nedělej to. Dobře.
mám takový pocit, že se tam bude dát nějak dostat na to auto. Že vepředu něco bylo. A? Náboj do pistole. Jídlo nejde vzít, protože máme plno. Nic a nic. Teď taky nic. Otázka, jak se dostat nahoru? Nevím, jestli to stihnu za těch 6 minut, co mi zbývá. Lékárníček je tu plno, kdyby náhodou se něco stalo. V základní hře jste třeba tolik nábojů nedostali, tam to bylo omezené, že vlastně vždycky, když vám ty náboje chyběly, tak ta hra vám ty náboje dala z mrtvou. Zajímá spíš, jak se dostanu na to auto. Že já vidím, že na tom autě něco je. Možná nějak pod tom vrchem. Vidíme. Aha, já hledám benzín, ale je tady celou dobu. Logicky to bude v těch cisternách, že jo, to v těch nákladňáků. Snad. To není dobrý! To si děláš srandu. Jako fakt? Teď? Že to jde zabít. Dobrý lidi, hej, sorry, ale já musím dělat to jídlo. Ale budu pokračovat. Uložíme hru. A příště budeme teda pokračovat v našem příběhu. Takže se mějte hezky a ahoj.